Takže zdravím všichni pařené pařmenky, já vás společně s Větříkem vítám u dalšího takového dílu. Zářez palec, na serveru GameTeam.cz. Jej. Taky serveru GameTeam.cz. Samozřejmě. Jsme tady v druhém patře grifnutýho našeho baráku. Počkej, druhý patro, to už je XT patro. No druhý, jo. Tady to je vlastně spíš minus první. Jsme tady z jednoho prostě důvodu, budeme craftit nebo připravovat se na tvoření farmy, budeme potřebovat vlastně farm a combine. A oproti minulýmu partu, nebo ne jako minulýmu, ale minulý, kdy jsme vlastně dělali ty farmy, tak se crafting trošku změnil, trošku víc, že vlastně na farm teď potřebujete teď ten smaller circuit board a teď ty elektronky, takže vlastně tady ty smaller circuit boardy si uděláte tady v tom car partneru. Vlastně můžu ukázat recept. Vlastně dáte redstone a tin, takhle. A kus vody to potřebujete, takže car partner. A pak potřebujete ty elektronky, ty si vykratíte tady v tom thermonic fabrikátor. Ale vyklikáte tady je ingot. Takhle pustíte. No a počkáme si, než se nám to z toho něco vyšrotí. Já nevím, kolik zrovna teď potřebujeme těch elektronik. Bronz 3 potřebujeme. Počkáme, vidíte, už nám se nám to nabíhá pomalu. Já se tím skočím nahoru. Mám potřeba asi iron ještě. Tak. Tato jsem zapomněl jaksi. Jako je to složitější ta výroba. Každopádně. Tak, máme 4, dobrý. Jo, tak vemu, jednou, tak, toto se vycvakám, takže máme 4 bronz, teď potřebujeme ironový, tak, taky pick, a máme, dobrý, takže to je farm, zase sturdy machine, to je stejný, to se nám nemění, takže sturdy machine, bronz, no jasný no, a nemám sklo. Tak, už mám. Naklikáme. Circuit board, bronz. Tak, tada, máme farmu. Teď potřebuji ten combine. Vlastně je obdobný recept, která potřebuje iron. Tak ten tube. Já to nepotřebujeme, toto potřebujeme. Tak, to se nám jeden zbyl. A zase sturdy machine, tada. Máme prakticky hotovo. Tak, do bordelu. A jdeme na samotné umístění. Tak, farmu jsme si dali jakoby semhle. Nad... Může tříku stoupit, tady máš tak nějak zadělaný? A tady potom přemýšlím, tady udělat inteligentně, aby se tady dalo. Dobře, vykopali jsme si díru. Na středu musí být samozřejmě farma. Takže tady plesk takhle, semhle si dáme takhle ten kombajn, já tady kolem to takhle vykopu pěkně a nějak to pěkně ozdobíme a pod tím vlastně vykopu takhle díru, plesk, tada, víte kde to jsme, nevíte, no samozřejmě jsme dole v naší. Co to je Větříku? Výrobně? Mini elektrárna. Jo, tak je to vlastně jeden z... Elektrárna. Vlastně je to jeden z velkých... To je jako atomovka, která že to má... Která no, že to udělá jinak na jiný... To no... Vlastně. Tak... Benzínové motory no. Já tomu říkám benzín. Benzín. Benzínek. Tak. To co se pokouším, tak... Tam na takhle to. Super. Takže to máme. Víte, že jsme udělali upgrade i páčky takhle pěkně. Teď to ještě není přikrytý celý, ale na tom se pracuje. Tam ještě chybí osvětlení. No mírně. Nestíhám. Tak, mám zase zpoždění. Hlínu. To jdu zapnout. Hlína asi čo tě nebude žádná. Tak.
Ty Ne, ne, a ne. vidíme pěkně, jak nám tady ta Ne. energie problikává. Já to labu. Dlabej, větříku, dlabej. Já pak musím si zjít. Ne. Teď záleží, jestli nám tady bude fungovat. Slyš? No, vidíme. Můžeme začít sázet, ne? Nevím. Amen, takhle. Já jsem si za špatný bloky, no, se říkám, že s tím asi nepochodím u foukaný pěny. Jo, ale už to kopé, už to kopé. Už jde? Jo, a už já to zkusím připojit takhle. Jo, teď to kopé dolů. Co? Jo, ty jsi to dal na pod úroveň, jo, jo, to je dobře, ty. To by se potom dalo chodit. No, teď. Tyjo, ten ninja ještě to nevzalo. Tak tohle to. Ten Cooper, tyjo, tady. Zabavuje se ve jménu Větříka. Tak moment, jak to funguje tohleto? Už tady je díra. Když to kope, mu to chvilku trvá. Kope. Trvá mu to, to je strší. Kolik tam je zapnutý motorů? Moment. Tak jestli jim jede jenom jeden motor, tak asi to nebude to pravý Ožišový. Mě neříkaj, že jeden motor není... Ty všechny motory to musí boostovat jako pes, ne? No. Jedno tomu helpnem. Tak počkej. Tomu helpnu. A jak to jede teď? Teď už je takový velký signál, teď by to mělo být lepší. Je? Teď to frčí jak Schumacher. No jo. No, tak už víme, kde byla chyba. Tak, a co teď? Jede to dál? Jede. Jo. Tyjo, tady Tyjo, a to je dobře silná energie tady, vidíme. A co tak to, jede to dál? Počkej, ninju tady uhojí. No jo, jede. Nádhera. Dobře, tak to byl problém soft, tohle. Já jdu nahoru pro nějakou hlínu, ne nějaký, ale nějakou. Já bych vybral češtinář. Já se budu kamarádovat, samozřejmě. Tak, tady mám nějakou hlínu. Tak jdu dolů, vlastně budem hlínu potřebovat jenom jednou, než tam zasází pak už. Ne. Dobrý. Pěkně to frčí. Tak. Tam ne do toho políčka. Dobrý. Tak to by se měli. Zrušíme. Tohle zrušíme. Ano. Pobor kobl. Jo. Jo. Ty jo, tady mi to zvolen tak vedení, parchant. Dívej, jak už to vydává pěkně opracovanou hlínu. Počkej, podívám se. Jojky. Jo, jo, už jede, už dělá políčka. Žužola bužo. Žužola bužo. Tak já mám takový nápad. Naše super chápec. 15 overclockerů. Taky to žere asi 1500. Nemám tady EU Reader. Naštěstí. Je to hnusný. Vedlejší. Ale pohoda. Pohoda, žádný stres. Tak. Já asi posunu ty žebříky. Sledujte, co udělám, jo? To budete čumět. A nebo ne. Bude dát back. Tak. Tak. Tohle bude úplně super awesome. Tady by to chtěl dělat taky to, no. Jakou tu automatiku. Je, došla energie. Vlastně, aby to šlo do naší třídičky. No, tak to pak asi Bůh udělá, ani nebude potřeba to dělat. Udělá fofu, natáhne nějak tube, že jo, asi. No, jasný, to... jo. Jo, jsem ne. Tak. Ale asi mi to nedá. Vole, železo. PTF? Nech to! Proč? No tak, to je tam dole. Tak jeden dílek, ale to nevadí, ne? No nevím. Se uvidí. Tak. Tady jsem to chtěl udělat. A tady upálím vršek. Nechám schod.
Moment, udělám si z toho tyhle bliky pitomí. To udělali celou podlouhostní bliku. Vydrž. Pracuji na super nápad. Jdu. Zalít si někam do řítí. Ne. Tak. Ne. No počkej, to mi nevíde. Tak mi to nevíde. A teď vlastně takhle dám tohle. Co tomu to nebude vadit? Tady to chtělo spíš nahoru. Moment. Rozříznu takto. Jo, tu jsem. Je to sem. Dobrý. Jo, dobře jsem to dal. To bude takhle. Jo, to bude. No jasný, všecko vedle. Všecko vedle. No, jak jsem to tady měl. Jo, jasný. Au. Takhle. No. Šup, šup, šup. Tadá. Tadá. Takhle, sleduj větříku. Mhm. To bude na hovno. No to teda jo. Takhle. Teď to ještě tak trochu rozšířit. Moment, uhni. Jdu to laserem. Dík. No, jdu to, ale jdu na to. Kryjte si zadky! Zžm! No, ale železo. To je ninja. Co, ty vole? Je to ještě jde ten crafting table z minula? Dole bude. Je teda zajímavý, že laser nebere foukaný, nestrhnutý bok. Ty vole, tady není. Kam se očuřil? Není v truhle? Ne. Tak asi putoval do třídičky. Udělal bukový pápa. Ježiš, to je zlý. Hele, uhl rovnou. Bude prášek. Tralala. Back. Nevadí, vykrátí se novej. Proč ne, že jo, dřeva dost. Udělej dvojku rovnou. Pozdě. Ty zase dělá jedničku. No to je nejjednodušší. Já vím, okolo, viď? Mhm. Okolečko víc, má náš větřík. Buď má se okolečko míň. Ale to nevadí. To nevadí, my to spojíme kolečka do kupy a bude nám fajn. Fajn. Počkej, Karol, tady srovnám s tou stěnou, srovnám to ještě o jednu. To tam máte to tam víc dušnější, místa máme dost. Místa máme dost. Uran. Uran? Uran se hodí do reaktoru. Takhle. Super. Co je na to? Tadá. Dodo. Teď to jenom sakra, proč mi to ta mašina ukopla? No jo, počkej, nevím, je to mašina. Já myslím, že ne. Neměla by ne, relativně. No přiložím to, to už je až o jeden vejš, ne? No to by tady nesměl být vůbec, víš jak. Protože ne, ona má nějaký rádius přece. No, deset bloků. Na vejšku, protože je vysoký. A kdyby to sází, my nemáme semínka. Ne. Víš, to jsou semínka. Vím. A kde je, no, povídej. Bědně. Ale jaký, víčkej, já víš, si vím. Já si jdu udělat. Není vlastně potřeba. Počkej. Aspoň divákům ukážu naši farmičku. Tak. Aha, to tady tam není. Víc, taky jsem si myslel. Tam byly ty sídy. Tak tady jsme vytvořili jako už to mrtě dlouho, možná už jsme ukazovali. Jako mrtě pěknou místnost. Jo, dobrý. Vlastně ty zmačkneme. Blesk. No, to by ten jenom nesměl vykurvit ten jeden blok. Tak, to má jak nic. Pod sebe klikám jenom boumílem. Tak, to je ona, no. A občas kliknu, když se mi tady objeví tráva. Protože já jsem, jak jsem... Otevřu.
Co to je, tohle to tady? Nevím, jaký je returnový blok. Pak taktiky chcem naházet, já je pak zpracuju. Jasný, pozbíráme. Možná by bylo fajn, kdybys udělal třídičku, kdybys to poslal do třídičky ty kytky. To už dávno mělo být hotový. Bude, všecko bude, jen my nebudem. A jdem dolů. Nalazíme to do farmy a uvidíme, jak to funguje. Jestli to bude fungovat. Jí. Jo. Trošku jsem přelít. No jasný, tak takhle ne. Tak. Už sází. Dobrý, to je dobře. Já vypadá to, že už mu to nevadí, tohleto. Já si myslím, že on bude brát jenom jedno políčko nad. Ale jako, podle Vicky, sakra, podle Vicky potřebuje to vlastně těch 10 políček, tak to mu zazdíme tam a dáme tam další farmu na to. Tady asi uvíz, ty vole. Normálně ne, ne. Kde no já uvíznu na fouknutým, nebo nevyfouknutým bloku. Jo, tohle se nám bude hodit jako svině. Sleduj. Ne, co, sakli? Juuu. No je pěkně blbý tady to chození, no. A vypadá to pěkně ta zelená k tomu, ne? Jo, hodí se to k tomu. Aby tam nelezli kreténi a neušlapávali to. Chudák friťa. Bude to blbý, no, teď ten jeden blok. Kde? No už tady jenom jeden blok, že jo. Jako relativně... Jako s tím potom jsme nepočítali, jo. Vlastně já tady být nemusí, můžeme rovnou vidět na... Ono to bude na prd, no. Proč tam dá putek? A nebo to zrušíme a dáme tam jenom ty covery. Ale nebude to zase z toho, no, z foukanejch. To je jedno, tady mi to asi jedno. Tady to můžeme prodloužit ještě, tady to nevadí. To zkusíme. Tak. No říkám, že to musí být jenom celý, co ti takhle nějaký bude končit a... se udělají covery, že jo. Mhm. Já se na to nebudu všechno barvit, já jsem si myslel původně, že je ten spray na to nějaký. Já už ten spodek, co jsem teďka barvil, tak jsem nadával, že jsem musel... Moc vás nadával, nechtějte vidět, to bylo za slova, to bylo... Že to uděláte to... Ono to vychází asi na 10... SOS, jo. Ono to vychází na 10 kostiček, plus minus ten, ta štětka. Štětka, víš, to už je, to jsme zase u toho. Zase jsme u nějakých štětek. A... Můj, jako prosím, to všechno musíte znovu... Sorry. Do prdele. Po 10 kostičkách musíte znovu tu štětku namáčet. Já ti to vracu, ty parchante, víš jak se světle měl to, když se vysvětlá, k čemu štětky jsou. K čemu asi, že jo? No k barvení. Samozřejmě. Já nevím tak. Čemu, jako bys myslel jinýmu, nebo diváci. Tak mi tam mohlo zůstat. Došla zelená. Sem dáme sklo. Jsme se mohli jako dát sklo, ne? Spíš napůlený, na kavry. No. No, by mohlo být víc, to by mohlo být víc. Čím to obarvoval? Kaktusama. Co myslíš? No ty ploty. Tam musíš mít tu speciální štětku, ne? Ne, na tohle ne. Počkej, já tady mám blue. Jo, štětkama. Jo takhle, jo už to vidím. Štětkama to jde normálně. Nejde to štětkama, takhle se to vykraftí takhle do kolečka. Ne, pocem. No tyhle ty ano. Pocem, já ti to ukážu, že to jde. Já ti ukážu, že už to mám v ruce. Já už tady barvím na modro ty. Plutky, jestli chceš. Jo, tak tím tady taky štětkou, no. Jo, no. Že už jsme se o to hádali se Stormem, nebo s Fríťou. A my jsme se o tom hádali, myslím, že i v jednom videu. Ano, když jsme to ukazovali. Nebarví mi to tady na jiný bloky. Co se ti jenom zdá. Tak. Dívej, to bude awesome. To vypadá jak vidlička, buku. Vidličky, jenom na skyboku. Dobře. Ale jo, vypadá to pěkně, sexy. Sexy beach, hezky. Vypadáš, to je zajímavý koncept. Já tady nějak asi mě nabarvila plutek na jinou. Cože? Tady ti nějaký hezky nabarvil plutky na jinou. Já to nevidím naštěstí.
To vidíš potom, je, yeah, restartu. Klienta nebo, nebo když se odportuju pryč. Když se odportuješ pryč. Já to radši nechci vidět. Bohužel to je takový, neduch. Nějaký zmrt to byl, žádný já, neduch. Fuj, jak je mluvit, že se nestydíš. Promiň. Víš, tak to byl zmrt. Ach jo. Ach jo, je to takový neduch. Taky tu mám lidi diváci. Multiplayeru. Single. Cože smrti přeberou půlky na bodro. Jo. Sorry, pozor, koho máte v resce, jo? Jo, no, nějaký parchanty. Vejky. Typu větřík. No ne, za to může Fritě. Jo, za to může On tady není, jak se nemůže bránit, chudák. Dobře mu tak. Co ten kašel dneska, veď? No. A to vypadá zajímavý tohle. Vrzání no. Židličky. Že vlastně tu místnost nemusí tak jen vysoká, můžeme ji teda udělat o hodně nižší. Nižší, no. Vlastně. Znamená, že prakticky můžeme snížit, když tady vezmu. Krup. Aby jsme se nebouchali do hlavy, co? Mm-hmm. Myslíš, že takhle, když by to šlo? Víceméně. Víceméně s permanentím, ano. Vždycky tak jen to můžu nafouknout, nebo připravit si to na to foukání. A na sebe protorčky, jo. Ano, věci chci opět propad pěnou. Jo, tady jsou točky. Tady si opět musí dojít ze svojí šikovností. Ha. Už jsem psal lomítko bány místo lomítko back. Ano, to nemuselo být. Ten zvyk. Dneska pár barů padlo. Konkrétně jeden. Lidi si vlastně dají říct. Oni jsou kreténi hlavně někteří. Ale tohoto probereme ještě v našem podcastu. Aha. Který možná dneska už bude. Pro vás teda bude díl, že jo? A dneska a nebo dřív. Nebo dřív než tohleto video. Záleží jak dýl. To záleží prostě jak to budeme stíhat, jak to bude stíhat. Jak to všichni budou stíhat. No všichni to stíháte, že jo, ale my to nestíháme. My to nestíháme, je to šílený, tak. Takže ta základní myšlenka by byla? Víceméně. Znamená, že tady bude Co? Počkej. Já občas si přemýšlím, teď právě Cože, právě na tom pracu. Umíš? Já jsem tady jeden měl v tom bordelu, jako nechápu vývojáři Tekitu, proč neudělali trojnásobný inventář. Trojnásobný. No, protože já už mám plný inventář zase. Je trojnásobný, Zapnu si hover, mode. Hover. To znělo docela... To znělo zase fekálně nějak. Divně. Ano, takový byl ten speciální díl, když jsme jeden dělali v dedečku. Ddddddddd. Tak, jel jsem, odteď to je. Tak, hele. Já právě přemýšlím, jak to bude vypadat, jestli sem potom dáme to sklo. Tak jestli to sklo dát úplně až ty tomu stropu. Nebo ne, uvidíme, zkusíme obě varianty. A uvidíme, jestli to bude sklízet hlavně, tyhle. Už to máme více mene. Hlavně počkej. Kdybyste putek dal nějaký okolo, že jo, by se asi nahadil, jak to bude vypadat. Máš nějaký putek? Nemám. Právě proto, já jsem dal okolo, no. Ale vy to prát, já to teď šrotí. Ježiš. Nebo jaký umím přemýšlet, stejně jako ty. Bude jim něco líp, ale tomu neříkejte. Ono je něco líp, jo, když si přemýšlíš stejně jako já, tak to jsme pěkně namydlený už právě. Teda, tady ten díl nějaký drsný dneska. Je to bída, no. Jo, ale píseček. Ne, zase jsem propadl, ty vole. To je debil. Tím foukaným blokem, já chci vzít písek. A prostě já to musím tam ty foukaný bloky dlouho tvrdnout. To jaký je ten? Nevím, opět to vymýšlel. Ale ty bloky zatuhávají, mělo by to zatuhávat podle toho, jak máte světlo, že jo, v okolí. Podle světla, no. Ale mi se zdá, že to jak... jak uhní? A větřík uhnil. Větřík uhnil. Zevnitř? Zevnitř, chlapče. A byl konec pohádky. To zvinul zvonec a vydá je konec. A oběda je konec, přesně tak. Tak, takovýhle epický monstrum jsem tady postavil. Vrrr, a není to nádherné.
Teď žebřík mě fakt nebaví. Já si myslím, že tě za úkolu a že zprovozníš si to. No jo, já zrovna musím jít pryč, jo. Já mám všichni domluvenýho tady. Jo, s těma slečnama tamhle zadu. No, ale počkejte na mě, prosím vás, jo. Hnedka jsem u vás, abych tady na mě byl větříka. Výborně, děkuji. Počkej se mnou, ne, musíme do Rolling Machine. Rolling Machine. To bude nějak tak, sakra. Rolling je, mašine. Ah, metal posty. Hmm. Jo, yeah, to se jich udělalo nějak hodně. Nevadí. A mě stěším tamhle to. Takže už můžu začít podlahu dělat vlastně foukanou, jo? Jo, foukej, větříčku. Ještě kousek. Plíce v prdeli. Přesně tak. Tak mě takhle si můžete krásně potom obzvláštnit, ono to jde udělat. Mě to je v plánu i s tou gumou, v plánu už mám asi 10 dílů, ale se to vlastně nedostal. Ono jako designovat takovéhle místo, s tím se žádná prdel, jo. Tady to už je docela v pohodě, jakmile snížím strop, vidíte, tak nám, že vznikne další místo, kdy bude moc vlastně vynechat plus minus, já nevím, ty čtyři kostičky si tam dát voraz, aby bylo místo na trubky a na vedení. A tam vlastně uděláme další farmu, třeba nevím, kaktusovku možná, když ta je, u ní je potřeba taky hodně místa. Docela jo. A tady já nevím, jak je to tady s těma políčkama, jestli tady bude potřeba, já myslím, že to je hodně málo světla, že nad tím asi přemýšlím, že místo toho... To zase by tohle, co tady udělal. Se podívám, počkej, jak jsou drahý, ty, jak jsou drahý světla. Ono to bylo lampy vlastně, viď? Lamps. A nejlevnější můžou být white lamps. Ano. I když tam je potřeba redstone a glowstone, no. A tady ty boomil, glowstone i redstone jsou získatelný z umatru, viď? Mhm. Takže vlastně žádný problém, takže já nedělám. Pěkně, ne? Co myslíte? Písek padá dole z těch, písek vám, pokud máte na gumu farmu, tak písek vám padá z farmy na gumu. A pak není problém, když máte automatiku to přepálit na glasy, na sklo a potom přes automatic crafting table, po případě automat. Tady asi tam někde uděláme tak jako na rychlo. Já pověřím tím opět Vuka. No, on mě udělá automat. On mě udělá automat na White Lamp. Ne, on udělá univerzální automat, který já vždycky nacpu něco, co budu potřebovat a on mi to vyrobí. Něco vždycky. A jde to udělat, ne? No, víceméně. Ale ne, to takový machra. Teď tady měli diváci pohled dvouminutovej na naši farmu, takže jestli vám líbí, tak dejte like, potěší nás to. A potom můžu povídat ty větříku. Jasný, dobře. Já myslím, dobře. Že machra, že to zvládneš, ne? Jo, tak já jsem týpek, já to zvládnu. Jo, protože se u té stromovky, ale je něco vypadlo. U té stromovky, co tam máme, tak tam nemůžu udělat nízký strop. A to budu jakýho buku? Protože jsou to vysoký stromy. Tak a ta mašina to vlastně skutila, aby vám je ten strop. Tady za retardaci. Kde? Sadím se, že mi ten někdo vykurvil piston. To záleží kde? Tady u té farmy. U té farmy, jo. Potřebujeme nějaký ty? Doporučujeme tohle. Vlastně, jo, tak... sice to musíte zvíjet ručně, není to vodou zadělávaný, že se musíte vždycky projít, a když máte takovýhle oblast, tak to projdete, jo. A nemáte to rozhazený všude, jo, a podle mě je to lepší, protože když to máte s tou vodou slivaný do jednoho místa, tak vám ta tráva tam umírá pod tím. Si pak podívám, proč tady nefaká ten pitomý piston. Tak. Tahnout si trávu není problém, že jo, to si budem povídat. Po případě stačí krumpáč, enchant a je to doma. Každej, kdo chce. Tak je docela useknutý. Sedím, že vůbec se zatahuje tady ten dolní, pak opravím. Tak. Já myslím, že dneska si bude stačit, ne? Ukázali jsme... Já ještě doplním to. Seedy. A myslím, že... Protože to bude konec, šluz, konec, the end. Protože tady není už co. Už se to viděli minulo a tak dále. Takže všichni tady budou používat náš super mostík tady do farmy. A nebo prostě takhle přelítneme. A mě dá se použít jetpack, ale není to ono. Není to lepší, ono, no. Lepší je víc možností, aby bylo. Není problém lítat, jo, asi musím kávnout hover mod. Chcete s náma zahrát, tak neváhejte a přijďte na techyserver na gameteamu.cz.
A nezapomeňte si stáhnout klienta, který najdete též na té stránce. Nebo v popisku videa, jinak se nepřipojíte. Ach tak, jinak se nepřipojíte, bude vás to dělat, bude vás to kopat ven. Bude to na vás dělat bu. No, takže IP adresa, což je to nejdůležitější, je tekit s dvěma k, tečka, gametam.cz 2.5566. Nebo v popisku videa. Tak. No a neváhejte, načtěte náš Facebook, náš Twitter, naše super mega husté stránky. A pokud se vám to líbí, dejte palec nahoru, odběr, popřípadě nás doporučte na Facebooku nebo kdekoliv v nějakýkoliv sociální sítě nebo ve škole svým rybičkám, obilím a všechno, co jim máme vypěstovaný. Svým rybičkám nás doporučte. To už je lepší, a to obilí asi není ono, ne, Buku? No tak třeba, víš, když někdo bude sťatek jako kára, polí, přijde ke svým políčku s trávou, teda chci říct obilím. Řekne, jasně, hele, kámo, jasně, do školy většině chodí nějaká tráva, viď? No. Nebo nějaký obilí, vole. Obilí. Nazar kámen, tak co dneska budeme mít, co? Dneska bude matika, budeme počítat. Jedno obilí, druhý obilí, třetí obilí. Jo, burka. Dobrý, takže se mějte, já vám přeju pěkný den a zdárec palec. Zdár. Zdár.